Dávám mému dětskému já veškerou podporu, psychickou a emoční, aby se moje dětské já mohlo vyvíjet naprosto přirozeně se svými potřebami, emocemi, aby moje dětské já mohlo vyjadřovat všechny své emoce naprosto přirozeně, bez filtrů a korekce. Léčím moje dětské já, léčím můj zraněný dětský aspekt a dávám sobě plnou podporu a porozumění v celé časové ose a především mému dětskému já. Plnou podporu a porozumění dávám mému dětskému já, aby se mohlo psychicky a emočně rozvíjet přirozeně a aby moje dětské já mohlo dospět. Dávám mému dětskému já energii, která mu pomáhá dospět. Moje dětské já dospívá. Dospívá a přirozeně se vyvíjí emočně a psychicky. Má moji plnou podporu. Moji plnou podporu má a emočně a psychicky zraje a dospívá. Podpora, dospívání, hojení, porozumění dětskému já.